Tak jsem si takhle celkem poslušně vyházel všechno snížitě, dokonce i cestičku, aby se dalo přijít. No. Je. A pak jsem si ještě vyházel všude tady. Dostala makačka. A ještě kolem špalku. Zvládne to ta světelnost, jo. Jestli to bylo něco dělat. No ale hlavně to nejhorší bylo odházet schody a osekat je od ledu, ty bláho. Bylo to strašný. No dám to celkem. Je. Úplně takhle se to povedlo. Tyhle zmrazky byly přemrzlý, sakra. Tyhle ty přimrzlý ledy. To už... Docela jsem nechtěl zničit lopatu na tom, no. Když tady teda dostala zabrat fest, no. Byly 5 cm vrstvy fakt zmrzlýho ledu, jo. No, tak jsem si... 2 hodinky taková dobrá posilovna, jo.